Dovolte, abych přivítal tady ve Štětí Davida Pabišku, dakarského hrdinu, který, jak se tady píše, patří k jezdcům, co skoro vždycky dojeli. My se k tomu dostaneme. 2. února od 7 hodin se na malém sále v kulturním středisku ve Štětí sešli ti, kteří jsou fanoušky Rally Dakar. Pořádala se tam totiž beseda, která měla ve svém názvu jako podtitul Dobrodružství s cejchem smrti. Pořadem provázel Jan Říha, moderátor a reportér Českého radiožurnálu, ale hlavně 11-násobný účastník Rally Dakar v Africe a Jižní Americe. Jako host jeho pozvání přijal David Pabiška, účastník letošní Rally Dakar v Saúdské Arábii. Tento legendární český závodník nás pohltil historkami, nikdy i nepříliš veselými, a zajímavostmi ze zákulisí tohoto nemilosrdného závodu. Člověk se tak rychle uvědomí, že jedna jediná chyba může znamenat konec. Součástí besedy byly i nepublikované fotografie a videa. Návštěvníci měli možnost v soutěži vyhrát knihu o Dakaru.